oboře Hvězda pokáceli lesníci 30 smrků kvůli napadení kůrovcem. Stromy jsou totiž bez vody a nemají se jak bránit. Je to způsobeno díky i klimatickým vlivům, které nám nepřejí. Je dlouhodobé sucho, je oslaben ten strom, je napaden i podkorním hmyzem. Ten líkožrout nám ničí strom tím způsobem, že vlastně nám naletí na strom, zavrtá se pod kůru a vyžírá nám líko. Tím většinou strom úplně zahubí. Letos navíc díky nedostatku vláhy stromy nestačí vyrábět dostatek pryskyřice, kterou by jinak líkožrouta neboli kůrovce mohli zahubit sami. Ten se pak ve stromech množí a šíří se na nový porost. Lesníci se proto v takových případech často uchylují k radikálním opatřením. Kácíme zelené stromy, ale právě to je to včasné odstranění těch napadených stromů, protože když počkáme, až ten strom uschne, tak vlastně ten líkožrout už nám vyletí z toho stromu ven a napadá nám další stromy. Si myslím, že v pořádku, že město přistupuje k tomu, jakým způsobem se stará tady o ty naše parky, ale si myslím, že to je dobře. Já bych spíš to nechala té přírodě, aby se s tím poradila sama, než aby se to takhle kácelo. Já si myslím, že je nutný do toho lesa zasáhnout a trošku tomu pomoct té přírodě, protože v současných podmínkách to už jako optimalizujeme tak, že bez naší pomoci bychom si to nemohli tu krajinu udržet v pořádku. Správci lesů a obor se proto snaží napadení stromů kůrovcem také předcházet. V praxi k tomu využívají dvě metody. V určitém období se vždycky pokácí zdravý strom, který se přikryje větvemi a nechá se zavadnout, který je atraktivní pro toho líkožrouta a ten líkožrout nám do něj nalítne. Druhý způsob je vlastně feromonový lapač, který vlastně vypadá jakoby deska. Do něj dovnitř se umístí feromonový odparník a ten líkožrout nám do něj nalítává, protože ho vlastně lákáme vůní toho feromonu. Zatímco v předchozích sezónách se kůrovci rozmnožovali obvykle dvakrát za rok, letos se kvůli rychlému nástupu suchého a teplého počasí vyrojili minimálně třikrát nebo čtyřikrát. Ministerstvo zemědělství proto také plánuje lesníkům navýšit dotace. Kristýna Svobodová, Televize Praha.